Dalším bodem je bod, který se jmenuje Název nové ulice. Chcete, pane, to je úplně odpustit? Já můžu to říct. Rada města tento bod projednala a doporučuje zastupitelstvu města pojmenovat novou ulici ležící na pozemcích parcelní číslo 205/23, 205/24, 205/25 katastrální území Chýnov. Říká se tam na Stráni. V rozvojové lokalitě na Stráni v nejbližší době budou plánovány první nemovitosti a obyvatelé oprávněně požadují určit důvod název ulice. Vzhledem ke skutečnosti, že celá oblast má název ulic odvozený od přírodních a věcných útvarů, je vhodné zachovat název lokality a ulici pojmenovat na Stráni. Otvírám diskuzi. Ano, Jiří? Tak já jsem poslal tohle domů už předtím, když jsem to viděl zastupit programu, že já jsem myslím, že o tom názvu by spíš se měli pohodnout ty lidi, co tam budou bydlet, tak když si vyberou cokoliv, jestli to mělo jmenovat žlutá ulice, tak je to v podstatě jedno. A děkuji za odpověď od pana tajemníka, která byla v rámci tohohle. Nicméně systémově chápu, že se to jmenuje na Stráni, na druhou stranu Lutící pán ulici pod Stráni, která je na druhé straně Lutčic. Když zvážím to, že nákupy online stále jako rostou a tak, tak dovedu si představit, že jestli tu ulici pojmenujeme na Stráni, tak těm lidem způsobíme problémy, protože spousta dopravců pojede někam jinam, nerajdou je a bude to komplikovaný. Čili bych dal ještě k zvážení, jestli bychom ten název neměli nějakým způsobem nechat naladit ty obyvatele, co tam budou bydlet. Technická, že oni tam v podstatě nejsou, tam jich jenom pár dní, asi jeden. Ty ostatní tam ještě jako, není nevím, kdo se tam přihlásí. Můžu tady říct. Není tady škoda, že tady není paní Jirka Chrtová, která má velmi blízký vztah k lokalitě na Stráni, protože to bylo původně součást majetku jejich příbuzných, jejich rodiny. Byla to Přivánkovic pole, co tomu říkalo. A musím říct za i své působení v zastupitelstvu paní Chrtové, i za své dlouholeté zkušenosti tady s tou lokalitou, že se zdálo téměř nemožné, aby se občané v té lokalitě na něčem dohodli. Ať už to byla šířka ulice, kdy začnou, postavba trafačky, všechno jsme tady řešili, svatosvatě jsme se dohodli a nikdy se nedohodli. Až teprve ten stavitel jménem Bejček to nějakým způsobem spacifikoval a začalo to trošku fungovat. Proto nevím, jestli by prostě ta iniciativa vedla k vyšinému výsledku, když se to tváří hezky, je to rozumné, ale viděl bych to jako zdržení celé věci a konec konců je to i v kompetenci, jestli se nemýlím, města. Takže je to na vás, můžeme o té věci hlasovat, ale jenom technicky sděluji, že ta domluva je tam velice složitá v té lokalitě. Nikdy nebyla tak složitá jako tam. A když by tam rozhodoval pan Bejček? On by byl nerozhodný. Paní? Bejček. Já vás chcete, aby vás rozhodnout. Já bych to viděla jako výbornou příležitost k tomu, aby se do rozhodování o věci veřejný zapojili veřejnost. A to nejenom ta veřejnost, která tam bude bydlet, ale klidně všichni Lučičané. A klidně by to byla výborná anketa do Lučických novin, jak by se mohla jmenovat nová ulice. Hlásil se, myslím, vy pak bych chtěla. Je to tři měsíců, než bude další zastupitelstvo. Klidně se dá svolat i dřív zastupitelstvo. Pravděpodobně bude v červnu, nebo mám. Je to má se ta ulice jenom na Stráni? Ano. Jestli byste mohl blíže popsat, kde to konkrétně je. Jo, jasně. A ještě jenom dodatek, že máme Lutící ulici po Stráni, Já bych tedy odpověděl na váš dotaz a dal návrh. Lokalita na Stráni je bývalé dvoroste tady delší dobu, Křivánkovo pole, čili tam, kde končí paneláky, to veliké pole, které končí ulicí Pesurálka. Pesurálka,
kde je asi, domnívám se, 26 nebo 28 stavebních parcel, čili od paneláku ke studánkám, to veliké pole, kde jaksi do dneška nejsou vybudovány komunikace, není tam komunikace kvalitní se stavebním úřadem, tak v této lokalitě by teda, a já vydám ten svůj návrh, já bych navrhoval, aby se tato záležitost zveřejnila. Já nevím přesně nějakým způsobem, že ty adresy leckdy nemáme, nebo ty majitele mají to už jejich děti, protože už v době, kdy se to kupovalo, tak ty kupující byli v věku pokročilejšího. Bylo 20 let, tak nevím, kdo to vlastně má teď, nebo kdo fakticky rozhoduje staví. Ale aby se jim dala ta možnost, aby si zvolili do termínu X název nové ulice, prostě ať si to teda zvolí. Jo, v okamžiku, že se tak nestane, tak není problém tuto záležitost na příštím zastupitelstvu, které předpokládám v červnu, což není tak daleko, aby jsme, pokud nedostaneme adekvátní reakci, zvolili tento název. Já se dovolím, já chápu, jakože můžou existovat nějaká pravidla pojmenovávání ulic, že když se udělá nová rozvojová lokalita, třeba tady vidím to na Koupaliště, který jsme tady byl, tak asi má smysl udělat nějaký referendum, dotaz, rozhodnout se, jakým způsobem ty ulice budou pojmenovány. Když je lokalita, která má dlouhodobě jeden jasný název, prostě je to tradice desetiletí a staletí, tak bych tam ten název pro Boha nechal a šel bych pod to. Že to tak musím říct. Moc, jako, nerozumím tomu. Když je tam dlouhodobě název lokality na stráně, to je pro Boha, ta ulice nemůže jmenovat na stráně. Jenom drobně. Já to nechci nějak rozporovat, ani mi nevadí nějak název ulice na stráně. Těch ulic tam bude víc. Jenom tady přečtu kousíček z naší žádosti o dotaci ze strategického plánování ve městě. Komunikace radnice města s obyvateli projevujícími nezájem o společenské dění i o rozvoj a směřování obce je dlouhodobě velmi náročná a dosud bohužel bez jasného pozitivního efektu. Intenzivně hledáme cesty, jak zapojovat naše občany do společenského dění a do spolurozhodování o směřování a rozvoji obce. Připadá mi, že tohle je opravdu taková jednoduchý způsob, jak zapojit občany do rozhodování o veřejném dění. A takový i jakoby hraný způsob. Já na to ještě řeknu, že jste tady zazněli 12 roli, kterým obou můžeme dát zapravdu. Můžeme dát zapravdu kolegovi Peníčkovi. Já bych ještě doplnila, směřuju to na všechny občany Lečicné, na ty, co tam zrovna bydlí, nebo teď konc tam staví. Čili můžeme dát technicky zapravdu, že nenacházíme chybu na návrhu inženýra Peníčka, ale současně si myslím, že i na návrhu vašem a já vlastně s váma, proč by ne, tak to je další možnost projevu demokracie, tak ano, tak budeme hlasovat. Oba návrhy prostě mají stejnou kvalitu. Tak. Navrhuji tedy... Hlasovat o protinávrhu, takže bych poprosil, aby jsme formulovali protinávrh asi by zněl. Zastupitelstvo města pověřuje šéfredaktorku Lipčických novin, aby zařadila do příštího vydání vyhlášení ankety o názvu nové obce. No, my nemůžeme tu možnost delegovat přímo na šéfredaktorku se vší zodpovědnosti rady města. Já musím to udělat na rozhodnutí rada města a ona technicky zařídí realizaci. Tak v tom případě zastupitelstvo města ukládá radě města vyhlásit formou prostřednictvím Lipčických novin. Kde bude napsáno, co se má řešit, v jakém termínu se to má řešit, veškerý data. Anketu o nás, o nové ulice. Jasně. Já si myslím, že se někdo neozval. Správně zapojit veškerý dostupný media, který můžeme odhadat, že je stále noviny města. Tak, můžu poprosit, jestli návrhová komise zapsala, návrhová komise, vy jako pane kolego Tomášek, ano, složitě diskutuješ, ale zeptám se, požádej si usnesení.
Řekněte ho panu Pátkovi. Ano, ještě jedno. Zastupitelstvo města. Píšeš? No, ale já bych napsal, že to spálím, ale... Já potřebuji ten... Ale už já vám řeknu sám, já vám řeknu, že navrhuji, aby bylo přijaté. Počkejte, počkejte, já to neudejte. Já potřebuji vám říct, že já navrhuji, respektive paní Nehasilová navrhuje, aby bylo aby že zastupitelstvo města ukládá radě města vyhlásit pomocí dostupných médií, to je ZEP města a Rybčické noviny, anketu se všemi údaji relevantními na název nové ulice. Popsat to tam. Souhlasili byste s takovým usnesením? Ano, tam se, kdo je pro toto usnesení? Proti návrhu. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Kdo je proti? To je potřeba dobře. 1, 2, 3, 4, 5. Jsme se všechno zdržel se. 1. Každý ty jsou obecně těch 5, kteří byli proti. Ne, Uboš ještě. Ano.